Ahoj, zdraví vás všichni, takže od znova. Dobrý večer, zdraví vás Zionscraft. Hrajeme zase Roblox, Zions. Ahoj, to jsem já, ten co se teraz točí. Ano. Žiguli. What's up? To je ten modrovlasíkár. A nějaký náhodný úchyl, který si k nám lehl. Tak jo. A my se na něj jdeme teplic. Povstaňme Zionscraftáci. Jdeme. A Robert, ty nám můžeš povykládat o této mapě. Takže tato mapa se jmenuje Dead Zone, mrtvá zóna. A je dobře známá tím, že jsme ji točili, respektive ještě točíme. A vy, fanoušci Zionscraftu, kterých je asi 50, jste si vysloužili, nebo spíš vylajkovali, tak ji točíme. Můžete vidět, že vpravo je takový HUD, na kterým je napsáno Toxicity, to je jak jste nakažení. Visibility, to je viditelnost vaše. Audibility, to je vaše slyšitelnost, jak vás ostatní slyší. Krev, to je krev prostě, vaše krev, no. Zetofil má stejnou funkci jako zdraví, akorát když vás někdo poraní, tak vám to ubývá. Co je to za Yetiho, vole? To je zamaskovaný. A pro vysvětlení dalších hodnot si musí vlehnout. Tak, další hodnota je hlad, ten jistě všichni dobře znáte. A žízeň, tu jistě taky všichni dobře znáte. No a vlevo máme Go to Dead Zone, což uděláme. Jinak lehá se Zkem. A klečí se Xkem, což je tlačítko hned vedle Zetka. Z, X. A dále stojíš ve výhledu. Z, X. Tak, cvičíme. Žádný flákání. Jsem Olga Šípková. A vy jste si koupili moje DVD, tak cvičíme. Já jsem Zlatica Puškárová. Tak a my všichni dáme Go to Dead Zone. Nezaručuju, že se potkáme. Toto je cípek, který se neholil posledních 20 let. Objevili jsme se v takové ošklivé mašíně. Ale rovnou máme kalach, a což je velký skill. Já vidím Max. Sakra, já ho zahodil. Kvéčkem se dává inventář. Teda ne, Ečkem se dává inventář. A kvéčkem se zahazujou nebo sbírají itemy. Shiftem se sprintuje, to je úplná klasika. Kolečkem se to přiblíží. A to plazení, který vás nehorázně zpomaluje, nebo to klečení, má taky docela dobrý efekt. Že vás pak zombíci hůř slyší nebo vidí. Hlavně když si lehnete do trávy, tak nejste slyšet vůbec. Abyste viděli diváci, já tuhle mapu hraju tentokrát poprvé. Já taky. Já ji hraju asi po třetí. A ještě jsem předtím ani jednou nehrál tohle, takže já se tady moc nevyznám. A jak beru itemy? Já jsem ti to říkal už Bčkem. Bčkem. Já vidím Zionce. Kde? Tam, já jsem na takom poli, takové žluté biač, tam samé síla a to takové biač. To meleš, já jsem na základně. Ty vole, posraná kytka, vole, jsem se jí dotkla. No tak to je Max. Neříkej mi, že jsi po mně střílel, ty vole. Ne. Kurva, jsem pod palbou, ale nevím koho. A tam hore je sniper. Zadrbat snipera. Ale to bylo jako, že je celkem drsné. Rychle. Ahoj Maxi, zase se tu setkáváme. Ty krvácíš. Menstruuj, vole. Tak já dám zase Go to Dead Zone. Teď jsem na poli. Vole, já se koukám na tu obrazovku, že proč se to nenačítá, jako tam mi píšou zákeřně, vole, stlač jednotku. Tak z toho se bavit nebudem. Tak ale jdeme. Medivany, to bude asi. Hele. Vole, to je dost. Model! Říkal, že ji máš vyhodit. Co stalo? No, jsi zabil. Já nemám já jsem fejkový Max, stůj. pištolník, Žiguli, odovzdaj mi pištol. Ne. Hej, taky se vám ten trapák laguje, když chodíte. Jako... Jo. Tak ale nějak kolo. chodí. Jo.
Ale já jsem našel bicykl. Dobré. Normálně jedu na bicykli za dratem. Bicykly. Ale ono nejde jít dopředu. Ty vole, já jsem plazíč. To na bicyklu teda nebudu. Žigoli bacha. Nie si tajný. Ani já už. Max, zober si zbraň. Adam, vzdaj mi zbraň. Čo to tam je? Čo to Já tam se je? s vámi musím potkat, kde jste? Kdo to Jaký je? zombie? Kdo to je? Zabij ho. Je to nějaký čavo. Já na No něj, tak čávy zabíjejte. Jak se tady střílí, to nejde. Co to role vytáhneš zbraň? A asi nemáš žádnou zbraň. The fuck? Já jsem mi CTRL schoval a CTRL už ani nevytáhnu, vole. Co to role právě vytáhneš. Našel broknu, takže jsem čávo, co bude střílet na zlodějné rasy. No vytáhl jsem baterku, vole. To se dá mlátit 2 ranama, někoho zadrbeš. Jste na poli. Adam, svěď na něho, jo? Hej, to jsem já, ten s broknou, co jde k vám. Mě nezajímá, kdo jde k nám, já jdu mladit toho zeleno-očáka baterkou. Ty vole, Aha, ale to tady nejste. to žije, Praha žije, chlapci. Tak výborně, světlo už mám 2krát, to je důležité. To je ale dobrý, když na tebe někdo jde, tak ho prostě zabiješ světlem, no, levým. Turista, já jsem turista, já vím nosit kufor. Co to je? Ale ty už jeden máš. No a co já budem nosit? Ale tamhle spadlej vrtulník, budeme tam. Jo, ale já jdu s kufrom. Já z Já jdu tam devinu. k tomu vrtulníku. Prosím vás, nemáte někdo tampory. Ta menstruace je strašná. Nepřátelé nás podle toho vystopujou. Podle tamponu. Podle té krve, ty vole. Já viděl, že ty tampony nejsou dobrá věc. Vidíš, kvůli Ale tomu my nás žádný vystupují. nemáme. Hele, tamhle je nějaký cigáň. Poptart. No ty vole, no, tak to jako, to je teda úplně úžasné, že tady je vrtulník, ale akorát hoří. Na tom si můžeme špekáčky opekať, vole. Teďka se hrajeme na plazíče. Tak jo. Plaziči, jdeme. Chuligáň, vole, já ho zabijem. Aha, Au. to jsi ty. Já myslím, že to je žiguli. Mně Jo, se bez toho- nezobrazí HPčka, takže mám 0 či co? Už jsem se to docela naučil ovládat. Chcete někdo baterku? Ne. Já chci mít svůj kufr v ruce. Tak ho daj do ruky. A tam někdo je, bacha. Tak ho zabitě. Ale já ho baterkou nezvlátím. Adam je náš damager. Adam je tamhle byl. Ty vole, mně nejde sprintit, the fuck. Však ale musíš si stoupnout X-kem. Ty to. Jo, aha, já jsem v pokleku, zabil. Našel jsem auto, já jsem našel auto. Jakým No, ale právem ve- sprintíš rychleji než já? Třeba takovým, že jsem začal dřív než ty. Tím se bere. Jo, konzervovaná do prdele, tam mají ostatý drát a asi budou pálit. Aha, už ta si guny. No do řiďu, ty vole, zabítá Adama, ne mě. A bacha, tamhle někdo byl. Hoď granáta. Já jdu Já na nemám granáta. Jdeme To je fajtit. krizová situace. Maxi, nechod tady tě. Bacha, Maxi, zdrej. Já jdu na ně, vole. Z Ne, a baterkou. kudy, tam to nejde. Pryč! Imet, už mě zabil. Já to viděl. Hele, cigáň, vole. Ty vy furt žijete, jo. Já budu utíkat pomezi hroby před banditmi. Maxi, ty seš pízda, ty mě klidně necháš cípnout. No jasně, baterkou je budu mlátit, vole. Však a čím, ty vole. Asi budu hrát na schovávanou mezi hroby, vole. No. A penází mám prečo, furt 15. To je jedno, já si tuhle mapu stejně nezahraju už víckrát než dneska. Proč, tě to prdel? Protože Ferrari zabil. Baterku máme nekonečnou, to je zabité, ale kudy k Maxovi. Tamhle vidím tu tečku, tak to bude Max.
Já za ním prostě petám. Žigulo, tebe zabili. Ach ty kurva špinavá vyjebaná. Jebe já tvojho boha vyjebané. Jedna rána, no Adame, ty tebe chválit nebudem. Vole, jedna rána z bazuky a jsem mrtvý, čo to je? Ale jaká baska, o čem to furt mluvíte? Já nevím, on měl nějakou trojžidlu či co, ale já už jsem potom slyšel jenom pořvat toho cípka a viděl jsem, že jsem byl mrtvý. Ale já mám nápad, Maxi, ty mě najdeš s pomocí světlice, kterou hodím, jo? Ne, já teďka beru nějaké banány či co. Ne, to je revolver, hej ne, počkej, co to je za skleničku, já mám skleničku, ale... Tak se podívej, co to je. V popisu. Světlice. Hodzíme, světlicu. Hej. Ne, teraz berem nějaké banány či co, ale... Kolebacha. Nechci. No, dobré, já jsem to zjedol. Sice nejsem hladový, ale jsem zjedol. Ale tak Maxi nejez to. Kola. Zobereme kolu. Co toto? Candy bar. Zobereme candy bar. Nej dobře, bude z mě pištolník. Bez nábojů. Technology magazine. Já utěkám. Sekera! Zabil Sekera. To jako Ale píší že- nebo vole solární noc nebo co? Nevím. Já tady survivuju díky tomu, že já jsem si sedl do auta a mě teď nikdo nevidí. Tak já se budu plazit k autu. Ne, Adame, výstup z toho auta, já chci vidět, kde seš. Tady, rychle. Já sprintuju počas plazení, nejsem svek, nebo ano jsem. Ne, nalez do toho auta, našel jsem další tečku, která je víc svek než Adam. Je u stromu, Maxi, jsi u stromu? Seš, ty vole. Čus. Čadík. Pomoc. Help. Vidím to tak, že všichni budete brát item, protože já jsem jediný, kdo to neumí používat. To je... Pepsi. Dej to, Ečko a to máš inventář. Zabil. Já půjdu napřed, protože mám baterku. 2 stoly, A super. já ji asi nemám, vole. Ne. Hej, takže na stůl dáme fazole. To krátně. Ne, to je moje. Cík. Aha, já jsem to zabral. Si vole. I must survive. Ale já jsem tu medek. Já to vidím tak, že si dáme... Bacha, tamhle jsou screen nějací cam. dva. Tamhle, podívej se, tam kam se dívám já. Ti mě zabili. Ty vole, on kempí. Zalahni. Plazím se, jsem nevidej, plazím se. Vole, plaz se radši dolů. Tak jo. Au, zlomil jsem si nohu. Já 2, vole. Jo, leg broken, zabili, to mají popísané ještě. Au. To bolí. Se plazím či co, vole? Proč to nesprintíš? Protože máš zlomenou nohu. A já taky, neměli jsme Aha, otrapit skákat. To je chytré. Proto se budu radši plazit. Ne, to ne, to je špatný. Já budu skákat. To nejde. Na to jde těžko zvyknout, že tady nejde skákat, ale docela mi to chybí. Tam je kostol, hej, jdeme do kostola. Jo, a tamhle je Adam a střílí na něj 2 čávové, který já nemůžu sundat. Hele, Tak tak jo. jo, jdeme spektatovat, jak kdo zabije Adama. Okay. Zalehni. Aha. Já jsem zalehnul. Co je toto? Tak, jasně, baterka. No, prdel. Adama už zabili. Už točíme 4 hodiny. Dej si pryč baterku, aby jsme jim neukazovali do nebe znak Batmana, vole. Dobře. Vezmu si vakcínu. Skyfall. Já to proběhnu. Nás kempijou z toho kostela. Jo, jdeme na ně. Jo, tak jo, ale já můžu mlátit jenom baterkou. Ty bitches. Ubijem ty slizovniče, jak to bylo. Jdeme na ty slizouny. A pak najdeme dlahu a dáme do ní Maxovu nohu, protože on je lepší a silnější a víc svek než já. Ale
já jsem jedle naboural do kaktusu a byl jsem polomrtvý a pak jsem zjistil, že po mně střílí nějaký bazmy. I tak. Radši to předám Maxovi. Protože on je mnohem dospělejší než jsem já. Já jsem jako malý, vyjebaný děcko. Ano, to je teda epické kurva. Ale bacha, už kempijou. Vytazte své baterky, nebo medúzy, jdeme na ně. Vole, já si dám parkour se zlomenou nohou přes ten drát, to mě asi zabije. To fakt někdo je do prdele. Skytroll. Maxi skrce, to jdeš pak méně slyšet. No, jako je to zajímavé. Toho dementa, co tam je, vole. Teď on tě slyší prostě. Ležím. Ne, kaž na to proběhnu to. To vůbec nepomáhá, vole. Ani Ale to ne. musím držet, už chápu. Celkem chytré. Lidi jsou v kostele, hele, tady je to rozbitý, tak se můžeme dostat ven. Kostele střídí vodu. Skytroll. Botyle full. Já svůj přijínat zaháčení. Nehaj. Jasně. Jeb. Já jsem prý karateky s tou baterkou, ty vole. A tam se do toho dá jít? Čakaj, nechoď na kopec, tam můžeme jít. Do kostela a zvlátit toho trola baterku. Tam je taký travers. Tady divím, vole, já neklikám na jedničku, ale na one. Ale na kvéčku, že prečo mi to dropuje. Já vím, že leg broken, ale nemám dlahu. Tak ale jako si Do prdele. Tak já tam naběhnu. This is Sparta! Maxi, běž tam, zap ho. Já to nemůžu vylézt. Běž, dělej. The fuck. A vem baterku, dej mu. Víte, že to taky baví. Cože? Maxi, nechápu, proč se najednou chováš, jako že ti je všecko úplně uprdele, nebo že se o to nezajímáš. Já tam nemůžu vylézt, já nejsem zvyklý, že musím otáčet i myškou, i tím, vole, Tak neotáčej myškou. Když nebudu otáčet i myškou, tak asi nevylezu. Jsem zase v dead zóně. A tam to je asi Adam. No pojďte, já jsem zase u toho kostela, tak to budu nandat tomu cigáňovi. Už jdu. Teda, hej, který z vás je na poli? Já. Tak já jdu k Adamovi, ten je blížší. Jak mu tentokrát tím mojím světelným mečem nezlomím písk, vole, písk, tak jako rezignuju. Tam je cigán. Aha, tamhle jde Adam. Adamkvo. Ahoj Adamkvo. What's up, Robe? Já ti dám juicebox, čakaj. Juicebox. Ano. Tak, tady je tvůj juicebox. Jo, já mám No, brokovnicu. počkej. Robe, konečně se Max ozbrojil a tam má nějaký varezáček. Robe, wait. Tak petej, ne? Tady, vezmi to. Prášky, díkes, to se bere čím? Kvečkem, dobrý. No a jako to je hezké, že mám jakože zbraň, ale náboje by se taky hodily. To jako si můžu hrát, že jsem polovník s flintou, ale jako bez nábojů, bez patronů daleko nedojdem. Je jako sociák. Patronou možná tak do sraček. Ty jsi vevnitř v tom kostele, ty jsi ho zabil? No jasně, našel jsem mrtvolu, ale... A jak ses dostal? Jak se... Já ví, Jerry, jak ses dostal, že jsem na tej drát? Nevím, asi si dám Pepsi. Ale cigáni! Ne, to jsem já ti nesu swag item. No co, já nemám patrony, vole. A ono mě to zabíjí. Tak nechoď tomu drátu, ty vole. Au. On je za tebou!
hovado. Tak toto bude souboj titanů, vole, kdyby mi nepadal net. Petal. Aha, seš tuhej sví. Červenovlásek, vole. Počkej. Bill's here. Jo. Jebites. A dáme drž hubu s tím jebíčí se, radši nám pojď pomoct. Nemůžu. Můžeš, ty vole. Obrazovka se mi sekla na loading script. Obrazovka se mi sekla na loading script. No, ty jsi byl velmi bohatý, ale všetko to poberu já. Aha, další. Já zase vezmu po hlavě trubkou. Lol. Já se tady zalehnu. Tak zatím pozbírej co nejvíc itemů. No ale já můžu jich mít jenom 8 či kolik. Já nevím, který jsou náboje do mojeho oného. Zamřel jsem ti. Dělej, Maxi jde na tebe. Ty jdeš, jo. Co je, vole? Jo, to je ten zamaskovaný, to je Yeti. Tam je traktor. Berem traktor. Jdeme za Maxem k traktoru. Nás někdo. To je nějaké zelené Ferrari, ale to je jedno. Ale tu světlici jsem sem položil já. Otvrť auto. Robert, ty nemáš tampony. Ne, ten Xiaomi ho vytrhl přímo z klumby. Ty vole, jak to tady mluvíš? Jak se nastupuje do motorového vozidla? Hej, Kvečkem. jako co ti přijde neslušný na slově čávo. Kundo, vole. Pray I found the rarest gun in game. What gun? A zase tři křížky. Otazník? To není ta nejvzácnější. Tyhle, to jsou marezácký hádky. Kdo tyhle našel nejvzácnější zbraň? Hele, juice, berem. Abych se přiznal, ještě nikdy jsem v téhle hře nežral, ani nepil. To je taková levná napodobenina oného, jak se to jmenuje? Tohle je právě lepší než to druhý. No. Akorát kdyby tady byla větší mapa. Apokalyps. Ale to budou asi tampony. Super. Prostě takové fake Ano. Apocalypse Rising, nebo jak to je? Adame, našel jsi tam nějaký medi... Tyhle, to je šprdel. Já našel BMX-ku, to Stůj, berem. ještě jednou mě flákneš, nebo ještě jednou se ke mně s tímhle přiblížíš a schytáš ego jebo. Tedy Radu Kalachem. Adame, Maxi, kam zmizela ta tvoje zelená tečka? Vidíme. Adam, pojďme roztlačit. Ale já tě nevidím. Ani Adam. Já ho vidím, on je za tímhle domem. Aha, dobrý. Tady jsem, hej, a jak se ovládá bicykl? Pojďte ma tlačit. No, kolu zober. Já chci kolu, ale... Jo, aha, hej, to musím šlapat. Tak, to je to, co si zobereme. The fuck. To je nějaký bufet. Juice, Pepsi, Pop-Tart, ježiš, to jsou sračky. Ale cracker si beru. Aha, už je plný inventář. Tak, něco vyhodíme. Jak se s tím zabáča? Nevím, já jsem v tom nikdy nejel. Adam? Ty jsi na tom kole. No, jak se s tím zabáča? Ale to v tom jsem jel a... nevím vůbec, to je tak retardovaný. Tak já výkopněm dvere s ním, vole. Hej, dobře, jo, hej, dobře. Ty jo. To si zabil. Já si můžu hrát na interdimenzionálního čábauhního vodu. Tak tenhle díl nazveme Max kradně bicykel. Ale dál to nejede, vole. Adam, tlač. No, už najdete nějaký tampon pro boje. Hej, dobře, hej, dobře.
Juicebox, to jsou sračky. To jsou sračky, to já nepotřebuji. Já jsem se naučil řídit bicykl. Ako? Pojď sem, Normálně VSD. mě to nešlo, pojď sem cigáň. Ono prostě oslavuje círáč. Odevzdaj mi můj bicykl. Vole, on mě zajel, co jsou to za moresy, vole. Však asi když ho oslovuješ cígáň, tak asi bude nosit fialky a líbat chodidla, ne? Jo, Žigo, odevzdaj mi můj bicykl. Však ale se uvedom, já to natáčam, že to půjde priamy prenos na Mars. Já vím. Však se uvedom, musíme ukázat, jak se šoféruje bicykl. Jsi zabil. Poptáru jsem dožehnal. Teraz ještě jako se na to nasadá. Já menstruuju dál vesele. Kvečko. No a já mačkám kvečko jako drbnutý. To je mlha do píči. Cigáň ukradl bicykla. Já si na tebe posvítím, Žiguli. Adame, baby, Adame, prosím. Ježíš, ne. Děcka, pomoc, jde na mě nějaká šílená dívčina. Jo, tak nech zabije Adama a já beru bicykl. Špina vyjebaná. Zerance. Vole, double kill! To si jsem, že děláš prdel. Hej kluci. No ty vole, já tady skolím holku kalechem a ty mě zajedeš, ty vole. Zmenstruovaný jsem jak ty vole, že bych tu krev mohl dávat vole, na charitu. A ty mě zajedeš, ty jsi fakt pízda rasistická. Ahoj Robe. Double kill na bicyklu, vole, achievement get. Co mi pomůže od mých zlomených nohou? Mastička kolagen, vole. Ale tenhle mě nechal, to je rekord. K Jobovi, a.k.a. Zajoncovi mají respekt, to jsem zabil. Co to je respekt, že nemají náboje? Žiguli na bicyklu! Jste tam? Tak já tam jdu. Adam, odevzdaj bicykl. To je horiace svetlice, odevzdaj bicykl. Adam. S respektem. No Idzu! Dovidění, pán Adam. Už slyším jenom přebíjet, ty vole. To nebudu já nemám co přebíjet, že jsem chudý jak ten dech. No, vole, Žigo mě zabije. Zajede ho bicyklem. Ne, já jsem jel na bicykle a on mě zabil. To byl tohle, kurva. Buzerante play do prdele. To má být the best moment. Teďka už jsem ale handicapovaný nebyl. To vystříhnu, jak mě Žigo zabil. Ještě, že to netočím. Jinak by to byla tu na smrtí. Ale to je ta věž, tam si zase půjdu pro chipsy a tampony. Jak to nazví, Zajons má menstruaci? Nebo pubertální problémy. Žigo, tě bude kdo zabil? Jo. Jsem rád. Zajon hledá tampon. To je jako parodie na Farmář hledá ženu. Jo. Jak uvidím nějakýho varezáka s punk vlasama, tak ode mě schytá baterkou. Zajon hledá. Já mám naboj do kalacha. Maxův největší vrchol. Dík, Žigo. A furt mu říká příjmení do prdele. Ne, Hej, tam se někdo plazí, není to Max? ne, já mám bicykl. Ty vole, takový namakaný týpek to? na bicyklu. Čadek.
Čus. Hej, co jste to zahodili, to chci. To já nevím, to se tam vysypal žiguly. Hej, Gendola, Bart a tam. Neboj, všechno dobrý už jsem pobral. Ty jdeš, ty jedeš takhle, jak můžeš někoho zabít. Já jsem ho nezabil, já to akorát Já- pozbíral. Já vím, ale pojď za mnou do stodoly, budeme farmáři a budeme čekat na Adama. Na toho už jenom. Farmář hledá Adama, nová zábavná show by Zionscraft. Tampon hledá ženu. Tampon hledá Jobu, tedy mě. Taky prázdný do prdele, který punk varezák Mám tohle otázku, vybral. proč je kolo pomalejší než chůze pomalu? Skoro. Já nevím, Maxi, zkus se trochu korbit. Jak korbit, jako prostě, Max, to... Prostě posilovat, korbit. to jakože jak? Já tady dohadím Maxe. Ale tak nestačí, že budeš posilovat. Co si jednou děláš, ruku řidi, najíst, vole? takhle potřebuješ hlavně i nohy. Čus. Už jsi se někdy zkoušel mastit nohama. Jasně, vole. 3krát, jak říká ta oblíbená naše. Hej, vole, on utíká rychleji, než já jedu. To se musí mačkat, či co? Já nevím. Já se na to neptej, já to nevím. Adam, jako se šoféruje bike? Aspoň se zabil, hovor. Ty s ním. Ty jsi zabil? Jo, se dají na Maxovo kolo. Ne, někdo po tobě střílel. Aha, takže jsem vzdálený. Robe, běž pro kolo. Co? Ne, nepůjdu pro kolo za nějakým barezákem, který mě rozstřílí ty vole nějakou neidentifikovatelnou zbraní. A nebo víš co, půjdu, ten bicykl za to stojí. Ne, už je tam ten varezák, ale hl si do mojich věcí, hovor. Několik kusů železa je dražší než můj život. Jo. Však jo, teď jsem to říkal. A náboje do kalacha. Já tě tak smrdám, pak tě omrdám a pak tě vymrdám. A pak zamrdám. Jo, Maximilian Valde. Kurva, on už míří na mě do píči. To je klíčkovat. Za balík sena. Jo, dobrý, jsem schovaný. Já se k němu nedostanu, on tam pobere Maxový itemy a Hej zdrhe. kluci, tak se rozloučme, protože už je to skoro hodina, vole. Tak jo. Tak se s váma loučí náš tým Zionscraftu. Vy to nevidíte, ale já tady teďka právě mířím na holku, která bere Maxový itemy. A můj tampon. Tak se mějte, jak chcete, a Třeba fanfárovi. odebírejte Je to Zionscraft. pak na vás. Ano. Odebírejte.